Přátelé, slíbený večerníček je tady. Je hasičský večerníček, přátelé. Jak jinak než po Hasicku, když jsme na hasičském plese. Takže je tady náš kamarád, který se napoupá na koníčku pěkně. Rozhodí co jiného než hasičské noviny. Samozřejmě nesmí chybět jeho oblíbené autíčko. A někdo, co nejvíc mobilní, aby ty noviny dostal všude do každého koutu. Černičku, že se o nás tak pěkně staráš. Takže přátelé, normální je na zpravodajské relaci, takže přepínám na kanál TV Nová a je tady co jiného než zprávy TV Nová. Tím prostředkem se mohou pochlubit dobrovolní hasiči ze Starovinské Lhoty na Novojičínsku. Do akce tam vyrážejí na služebním dvojkole. Podle nich to má své výhody. Požáru prý dojedou, i když jim nenastal jejich prstá. Používáme do těžce přístupných terénů, kde jsme kolikrát rychlejší, jak naše seřička Avie. Kolo váží 35 kg a v reakci už bylo nasazeno asi 20krát. Mimo jiné díky němuž je i obecně kocour. Naše kolo je samozřejmě schopné plného zásahu, je vybaveno veškerýma prostředkama hašení. Pokud je dotového, umí si záchranáři zjednat i dostatečný respekt. Takže vzhůru do akce. Takže to bylo něco málo z prvního zpravodajství, takže víte, že opravdu hmota je už téměř celostátně známá. My se tím netajíme, samozřejmě nechlubíme, ale ani se za to nestydíme. No a jelikož po dobrém zpravodajství musí přijít taky nějaký pořádný zábavný program, na který už určitě všichni čekáte. Ten samozřejmě přijde. No a co teďka poslední dobou hýbalo televizními kanály? Talentové soutěže samozřejmě. A i Starovinská Lhota samozřejmě nás váží dneska v Ohni. Několik zájmových kroužků a skupin se vydalo na konkurzy na tyto dovednostní soutěže a my máme teďka skvělou možnost zhlídnout 3 z těchto delikátních skupin. Takže já bych jenom předeslal, že tady původně místo mě měl stát Leoš Mareš. Opravdu jsme ho oslovili v telefoně, ještě říkal Leoši, co bys za to tak chtěl? Říkal, no melon, klasicky, ne? Říkal, melon, není problém, že? Až pak nám to došlo. Starosta říkal, nechceš zjednat blbče melon v zimě, ale melon někde v květinářství nebo v zelení a ovoci. Říkali, dáme mu za to 2 kila banánů třeba, že? Kdyby teda melon. Tak Leoš na to teda nekývnul. Říkám, záchrana. Ještě by mohl třeba, že jo, eventuálně Marek Evenu. Zase měl podmínku, že si chce s Bartoškou pinknout golfík. Říkám, jo, dobré hřiště, fajn, ale poslední dobou tam dělal Krtek takový bordel, že by měli akorát samé odpadiště, ale žádné douky. Takže Eben z toho taky sešlo, takže jsem tady bohužel zbyl jenom já, ale naštěstí 3 finalisté Lhota má talent
kteří ještě do včerejška mrzli před halou v Brně, druzí v Praze, třetí v Bratislavě, čekali na svůj čas, svůj time, aby se mohli zúčastnit vůbec konkurzu na Československo má talent a Talent Mania. Tak bohužel se nedostali na řadu, tak máme aspoň možnost je zhlídnout tady přímo u nás v sále. Takže